On ten chrastavec musí mít vykrojené listy u spodu. Jinak pokud je nemá vykrojený, tak je to čertkus. A tady ty listy jsou vykrojený. A ten chrastavec se užívá celá kvetoucí nať. Ten vlastně pomáhá na dýchací cesty. Pokud je třeba nějaká těžší problém, tak je lepší odvar, aby se uvolnili křemičitany. A pokud to bude mít jenom prostě na záněty ledvin, tak stačí nálev té kvetoucí natě. Jinak na ledvinový kameny to chce odvar udělat. A tady máme ještě kořen u toho chrastavce. A ten kořen pomáhá ve formě odvaru nebo prášku na střevní parazity. Tak to je truskavec, neboli rdesno ptačí. A ten truskavec poznáte, když ho ohmatáte, takový jak kdyby kolínka, rourky na sobě. Tak on ve formě nálevu vyčistí organismus. A když se udělá odvar, tak odvar zase na ty dýchací cesty a na záněty ledvin, že tím odvarem se uvolnil křemičitany. Když chcete získat křemičitany, tak tam musí vždycky být odvar. Podle listu to poznáte, tam se užívá kořen. Jo. Oni ty kozlíky máme dva, pokud to nějak moc silně nevoní, tak je to kozlík výběžkatý. Ten kořen je nejlépe ve formě líhové tinktury. Nakápat do teplého mlíka, ale někomu to může dělat protivně, tak normálně do čaje. Nebo... To je antidepresivum pro na krátkodobý použití, ne na dlouhodobý. A zároveň na spaní. Když je prostě nějaký problém, já nevím, někdo umře v rodině nebo něco prostě v práci, něco prostě špatného, tak jako rychlý, potom jako pokud to trvá delší dobu, tak to chce nasadit bylinky prostě s citrónem, jako nějaký prostě meduňka, šanta citrónová, dvousadka citrónová, pelargon je citrónová, alois je citrónová, tak ty citrónový vůně vlastně, jak kdyby tu horkost toho organismu, když člověk je ve stresu, tak to snižují a ten organismus přirozeně ochlazují a vlastně pomáhají ke sklidnění, že když člověk je, jak kdyby má nějakou depku, tak potom vlastně je tam taková, jak kdyby ta horkost a takový ten hněv a tady podobně. Tady je nádherná hlnice květel. Ta hlnice květel vlastně je, pomáhá na boreliózu a mastičky jsou výborný na hemeroidy, křečový živý. To je hvozdík kartouzek, jinak je podobné kropenatej. A ten hvozdík vlastně pomáhá na záněty ledvin a gynekologické záněty. Silný protizánětlivý účinky. No jo. No. Římbaba vlastně pomáhá na krohnovou nemoc ve formě lihové tinktury a pomáhá na migrénu, ale když je z horka, když je z chladu, tak musí být saliciáty. Nepomáhá to na všechny migrény, ten prostě pobírá, to by bylo na Nobelovu cenu, kdyby něco takového bylo.